решится. Torejmiky. Dávaj. Pojď, Pavle, pojď, pojď za ber, dobře. Pojďte, pojďte!
Hraje, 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 h
Nepeťané! Už! No, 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 no,
Poločas 0-0. Bravo!
Je! Vytáhni to, vytáhni to. Čas, Honzík, mám čas. Dobře, Honzo, dobře. Dobře, Honzo. Dobře, Honzo, zájmo, půjdu, půjdu. Ale! Permo na máš. Honzo, pojď si pro ní, tady máš. Sám! Na první, Honzo. Pojď, pojď, Honzo, pojď! Vole! Kámo! Dobrý! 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 Zada! Zada! Pojď zada! Dobře, dobře! Výborně, to je... Dobře, dobře! Dobře! Nezastavuj se! Daj, Honzo. Zaber pátku, zaber pátku. Na střevě. Honzo, pojď, dobrý. Prdzele. Čaj, pojď, jde. Dobře, vidli. Ale to
Aspetta, ecco! Guarda il check, questo! Rischia! Punto centrale, curva! Apriamo! Uscire! Sara! Cos'è vecchia serrata? Cos'è vecchia? Vai! Sì!